Vystaň. Vykal odemčený auto, vole. Dělej, Vero. Jenou. Ticho. Ticho. Ne. Kozy uvnitř, kozy venku. Vaří. Jak se to prostě stalo? Už v druhém díle se to takhle zvrhlo. Čus, vítáme tě u dalšího dílu Drift Projektu. Drift Projektu 2.0, brácho. V tomhle díle už máme nachystaný nový merch, který v tuhle chvíli, kdy vychází tenhle díl, tak už je to na webu. Přesně tak, takže okay. Pokud se koukáte na ten díl Drift Projekt 2.0 merch, máme několik barevných variant, trička, mikiny a další produkty. Přichází brzy, stačí se podívat na odkaz, který bude přímo dole v popisu videa. Co budeme dneska dělat, Lukáši? Dneska to uděláme trošičku edukativně, protože bychom si měli říct, na co si dát pozor, když jedete pro BMW E46. Dal bych si pozor primárně na BMW E46 jako a jejich majitele obecně. Když jedete třeba jako na cestě tak a vidíte někoho, kdo má snapback, furt bokem tričko a takovýhle auto, tak bych si dával pozor už v základu. To je věc číslo jedna. Potom si ukážeme, co udělat jako základní servis, když to auto dovezete domů, aby dostalo aspoň takovou tu základní péči. Potom si budeme objednávat díly na to, aby jsme mohli konečně začít driftovat. Konečně, na to se velmi těším. Začal bych asi tím, že nejdůležitější, když si kupujete nějakou starou vránu, jako tady máme třeba M46, tak nevyužít veškerý rozpočet, který na auto máte, jenom čistě na to auto. Protože tyhle auta vždycky potřebují trochu lásky. Proto, pokud je váš rozpočet 100 000 korun, je lepší hledat auto za 60, 70, 80 tisíc a nechat si rezervu podle stavu auta. I přesto, že to auto prožilo krásných 20 let, rozhodně plné péče a lásky, nejspíš jste ho koupili po doktorovi z Německa, tak jako většinu aut, kterou jako se můžete koupit, tak jako my dva, co jsou rozhodně doktorský auta z Německa, tak je důležitý nechat si peníze na komponenty, jako jsou brzdy, podvozek a další důležitý komponenty auta, které souvisí s bezpečností jak vás, tak ostatních účastníků provozu. Až to dělám nerad, tak se toho budu muset asi zbavit. Sice je to český sen, ale už se to začíná pomalu sypat. Takže z toho uděláme topovku. Slušně ježděná. Rodina zachovala Octavie pro děti do školky a na výlety. Dobrý. Chlapi, ten štěrk můžete rovnou do kufru. Hej, pojď, to je pracant. A dáme ji tam tak za 115. A máme hotovo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Vidíš, v zrcátku vidíš úplnou p***u, dobré, ty mě tady stojím, vole! Pojď, pojď, jo, dobrý, stoj! Jak se ti líbí náš nový merch? Pěkný. Plameny. Dostal si příkaz, ho nosit. Han má rád plameny totiž, víš? Han miluje plameny, vole. Třeba má nějaký trauma. Neschořilo ti někdy auto? Je naštěstí ne, ale nikdy nevíš. Dneska budeme určitě do aut objednávat hasičáky. Já vždycky mám pod každou sedačkou jeden, protože třeba kámošovi začalo hořet auto na závodech a prostě vemeš oba dva a prostě díky tomu se to uhasilo strašně rychle. Ne, souhlasím. To je na ostřikování stěračů a na trénink. 4 prsty už jsou dost. Záleží, s čím pracuješ. Cože? On tu má kámoši od... To mi říkej. Podívej se na to, vole. Po doktorovi z Německa, no. Jako nový. Důležitá věc u E46, co je asi nejdůležitější si zkontrolovat, je koroze. Tu uvidíte hned a většinou na 46 bývá docela zásadní. Což jsem sakra docela překvapený, že tady to zas tak zásadní není. Kolem zvracích bodů je to vždycky vyhníte. Tady je to lehce chycené až na tamten bod. Oj. Ten je teda pryč. Hej, Honzo, katíky tu nejsou a měl by si skočit na náměstí pro jídlo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Častěji je to tady vlastně zřezlo, zde, tady a
bývá utržený zvěra, teda utržený držák nápravnice. Tady už to teda někdo spravoval. Tak to je dobře. No co je důležité říct, tak u 46 se docela často vytrhává zadní náprava. Jo. Jakože docela dost často. Ideálně fakt mít sebou zvedák, zkontrolovat to ze spodu. Tady vidíte u Honzy, že to je docela dost zásadní. Jakoby docela dost zásadní. Teď je to, ale já si myslím, že každá 46 bude mít problém s únikem oleje. No, hlavně u převodovky to vždycky chtějí tady kolem a hlavně z vrchu kolem řazení. A nebo stačí, abyste koukali na 46, který má ještě tyhle plastové kryty, protože pak to aspoň nebudete mít na chodníku před barákem. Potom si určitě projedete auto a zkuste, jestli tam jsou nějaké vůle v řízení, nebo v čepech, nebo v něčem. Honza tu má třeba úplně vymlacené uložení zadní. Dost. Ne. Co je důležitá věc, a to zjistíte samozřejmě i na Car Verticalu, je to, jestli to auto je swapovaný motor, protože potom může být problém samozřejmě s přihlášením, protože pokud někdo narval do 1.8, 2.8, tak je to problém. Jsem spokojený. Mohlo to být to rozhorší. Za ty prachy, ty vole. Rovně. Vzhledem tomu, že to je polský grus, tak... No. Zvenku to vypadá hrozně. Cože? Co? A teď uvidíme, kámo, to nevypadá hrozně zvenku. Ne? No, no tak tam třeba není zvedací bod, jako. Mě baví ty engly, jak je zapadli dolů. On se odvrkl z toho lepidla a spadl dolů. Kdyby se mi, že když lajkovali auto, tak udělali airbrush i na ramena, to je super. To je bomba. Klasicky tady vidíte úniky. Mm-hmm. To je prostě... Tady celkem velký. To je bohužel marné. No počkej, už se na to jdu podívat. Ty kráso. Kámo, ty na to nebudeš o moc líp, podle mě. Tam je to taky zakrytý. Ale já to mám zakrytý. Jo, zas to nevidíš. Takže to není vidět. Jo. To je sobody zvedací. Zdraví. Já si myslím, že tady... Ty vole! Tady mám tím, ještě polskou hlínu, kámo. Tak pod tímhle asi nechce ani stát. No, jakože neřve to moc, ale to jakoby chce ocenit tady polský engineering. Tady ještě ze svářečky drát. Když se podíváte, tak tady to jde vidět, že tady už je to naprasklý. Většinou se to stává jako na tady té straně, na tady tom, ale ten ještě očividně drží. OK, dobře, není to tak hezké jako Honzové, ale je to kupé. Ale je to kupé. Je to kupé. Takže prostě jako, a je to na plyn. Je to na plyn. V minulém díle jsme zjistili, že vlastně po tom, co jsme se pokřižovali, tak protože tvoje auto je polský a tím pádem nejspíš věřící, tak začalo fungovat. Byl jsem dneska ráno v kostele, donesl jsem, načepal jsem svěcenou vodu, takže bych ti tady chtěl požehnat tomuto motoru, aby jel na všech 6 válců. Já bych začal tím, že je důležitý si zkontrolovat, jestli vozidlo nebylo napadený tunerem v motorovém prostoru. Třeba to, že auto bylo původně černé. Jako jenom takový detail. Poté tady vidíme upgrade. No, poctivej carbon fiber. Tady se trochu loupe, ale to prostě carbon dělá. My to koupíme jako pekáče a šli jsme do rizika, ale asi. Spousta lidí to má třeba na daily. A sehnat jako fakt 2.8 prostě už v dnešní době není úplně easy. Samozřejmě to auto nesmí být nastartované, ideálně. O tom, když ho nastartujete, tak zjistíte, jestli auto netlakuje, ale to uvidíte i na teplotě. Nejhorší, co je u tady těch motorů, které mají klapku až dole, tak je tady ta sací hadice. Přišel si osvěcenou vodu. Já chci, aby tvoje stěrače byly požehnaný. Tisnění ventilohovíka, to bývá nejčastěji, jako kde teče olej. To si právě potom lidi myslí, že je pochcanej celý motor a že to chtějí úplně všude a přitom to teče právě jenom z toho víka. Poradím vám další fentu. Když se podíváte zrcadlem na auto, vypadá takhle. Je možný, že bylo bouraný. Ne. Ale mohlo být. Mohlo. Neříkám, že bylo. Majitelé BMW jsou různí lidé. Jsou mezi námi. A musíme se s nimi naučit žít. Ano, Honzo, tohle je. Já jsem majitel BMW. A ty si hodně kupte si BMW. Teď už bych se ale přesunul na věc, na kterou se velmi těším, a to je objednávání dílů a prvotní servis, který budeme muset dělat. Honzo, díky, že jsi mě vystrnátil z mojí židle. Jdu koukat na TikTok. Jdeš koukat na TikTok, neříkáš, že jsi ho smazal? Jo. Dneska se objednáme jenom první základní věci, ať můžeme začít driftovat. A dneska bych objednal volant, nábu k němu. Podvozek je otázka, protože oba ty podvozek máme, ale ty si chtěl nový. Já si určitě nechám BCčko, sportovní filtr, rejdy,
hydru, tažné oka, hasičáky a shorty. To je za mě takový jakoby hrubý základ toho, aby si mohl začít jako jezdit. Rozumím. Samozřejmě zavařený difrak, to budeme dělat v dalším dílu, jak budeme montovat tyhle věci. A tohle je tak hrubě to, co potřebujeme. Jasně. Kluci vymysleli skvělou věc, kamo. Protože udělali volant, na kterém jsou barvy BMW. To nechci. Každopádně kluci zesilili ty volanty, takže jsou jako mega pevné. Tenhle? Ten jsem černožlutý. OK. Já půjdu cestou toho BMW. Takže já jdu hrozně do tohohle. A teďka jsou dvě varianty. Buď to je úzká, anebo široká deformační. Pro nás, protože mám velké odsazení volantu, protože já nemám rád třeba rovný volant, nevím, jak to sedí tobě, tak si určitě musím vzít ty kratší, protože bychom jinak mohli mít volant klidně jako úplně namačkaný u sebe. Tak jsme to měli minule. Yes. Takže vezmeme dvě ty kratší náby, tak pokud by si hodně chtěl flexit, tak můžeme vzít i odpojovací nábu. Kámo, ale co je důležité, kluci, Philips Race Shopu vybral NRG, což je jakoby dražší značka, ale je to taková ta ikonická spona, která dělá to, že ty to zacvakneš a to dělá to tak to mají přímo. To je celkem cool. Je to cool, dokud nevidíš tu cenu, protože ta cena se pohybuje od 4 do 5 do 6 tisíc korun. OK, to je jenom za 4800, tak krásný. Kamo, reálně máme za 4000, ani ne, máme dva volanty a dvě náby a ty si vole vybereš odpojovací nábu za 4000. Klasické pásy jsou jenom klasická pásovina, ale kluci teďka udělali pásy, že tam mají normálně polštáře na ramena, takže necítíš vůbec, když se ti to jakoby zařezává. Takže máš prostě pohodlí. Mají úplně brutálně skvěle zpracované ty spony a všechny věci. Tak ta žlutá mi k tomu nevadí. Okay. Jako s tou černou. Okay. Já to budu ladit do té červené. Já asi půjdu směrem červené barvy. Protože hydra upřímně není věc, na které byste měli nějak extrémně šetřit. Nebude to fungovat tak, jak má. Nemají to ještě zalistované. Ale je to hydra, kterou Honza strašně chtěl, je odpojovací. Znamená, ty si vyšroubuješ a dáš ji pryč a není tam nic vidět. Je to taková super varianta toho, že to je demontovatelné. Samozřejmě všichni, co sledujete naše videjka, tak víte, že my používáme IRP hydry. Reálně tahle hydra, kámo, funguje tak, že vemeš takhle prst a brzdíš takhle. Fakt? Máme možnost udělat basic grady, což znamená, že koupíte jenom adaptery, tak jak jsme to měli na 36. Jasně. Teďka v dnešní době už se používá i to, že nepoužíváš jenom ty hokejky a ramena, ale už je i nová varianta vyloženě takové speciální kostky, která vypadá takhle. Mhm. Je to dobré v tom, že nemusíš kupovat ramena ani nic podobného a udělá ti to raid. Ale musíš dát úzké kola, aby ti nebouchali do karoserie. Rozumím. Ale je to prostě basic varianta 2565 korun, je prostě super za raidy. Potom jsou samozřejmě raidové kity, vypálené ramena, to tam budeme dávat my. Mm. Tam jsou ty varianty samozřejmě mnohem dražší. My zase budeme brát ještě kusy od toho Odyssey, protože má vymyšlené teď jako novou technologii, tak ji budeme i testovat. To zní jako nějaký pelech. Ty jsi nechal odemčený auto? Kamo, kdo v tom sedí? Já si prdel. To není Honza. Ty jsi nechal odemčený auto, vole. Dělej, vole. Jsi úplně retardovaný, Lukáši. To si ty vede. To se vzije. Ty mě děláš prdel, ne? To startuje. Já jsem říkal, kluko, mají to jenom připarkuju. Jdeme na polis tam nechají klíče. Kamil! Jdou. A proč necháváš klíče v autě? Jako já jsem je tady taky teda nechal, ale naštěstí ukradl tvé auto, takže je to tvoje vina. Vole, jeď! Co, kde? Tam je! Vole, ukázal plakač! Jsi zmrdele! Zastav! Co to je za idiota, kámo? Odbočuje. Aha, neodbočuje. Za Magora úplnýho. Brzdí. Aha, tak to jsem toto dojebal. Já za boku. Jo, dělej, jdeme ven, dělej. Ty retardovaný, co děláš? Dělej, Vero. Co tady do prdele děláš? Zraní hnusně. To je koza, vole! To jsem nebol já. Ty jsi nám ukradl auto? Ne. Proč jsi nám ujebal auto, co tady děláš? Ale jak to dělám však? Já jsem přišel tu na této umývárky, teraz akcia. Normálně se tu teraz umývají auta, hore aj dole bez. Takže kvůli tomu jsme sem přišli.
Honzo? Jo? Neříkal nahoře bez? No. Vidím teraz, jak ty zvěra v zoo. Safari, ty vole. Všechno zažere. Obmedzovač. A obmedzovač nemám tiež. Najdôležitejšie pri rozvláčaní jedného auta druhým autom je robiť to s citom. Takže mi strali airbag. Dej to! Ne! Zraň ti hnusne. Odjíždím! Pane, ještě o moje tetování na rytí význam. Já chci domů. Zde můžete vidět divokou kozu v jejím přirozeném prostředí. Tímto předvádí jasné lákání samičky, protože se chce pářit. Vyskytuje se ve Frenštátu. Ještě utrhli. Neříkáš, že jsem na záchod jenom na malou? Jo, on šel jenom na malou. My tady natáčíme takový dokument na National Geographic o kozách. Preto mi v kuloároch hovoria okrem iného aj hnačkovita šelma. No, každopádně, pojď nám hodit takový svůj kozabobkovský review o těch autech. Máme tu 328i Coupe E46, typujem, že to bude nějaký rok 2000. Ne, lebo ak by to bola 2001, tak už to je 330, a nie 328. Máme tu pár škrabancov a máme tu aj rezervu, ako vidíte. Toto auto má short shifter brutálny. Si môže Laky vyskúšať na svoju použitú šprcgumu. Kľúčka funguje, ale zvnútra. Karbonové obloženie. Tu máme short shifter. A ten je výborný, kamo. Je, short shifter. Vieš, čo je short? Víš, čo je šart po anglicky? Šart je, keď si prdneš, že sa posereš naraz. To je ono. No tak to je šart shifter. Som týchto je 46, v živote vlastnil asi 50. A sú to samozrejme skvelé autá. Ak by toto auto bola povedzme E46 M3 s manuálom v nejakej dobrej farbe a so strašne nízkym nájazdom, tak to kľudne môže byť aj 100 000-ové auto. To je presne to, co zrekl teďka o tom, to je ono. V tomto aute sa môžete cítiť ako v 100-tisícovom aute. To je tak, ako by ste napríklad mali ženskú, ktorá má peknú tvár, odporné telo, ale ani tá tvár nie je dokonalá. Má nejakú obrovskú bradavicu tuto na viečku, že vlastne nevie to viečko ani privrieť nikdy. A vy každý večer, keď s ňou spíte, tak to jedno oko je tak polootvorené stále. Ale vy si nejak na to zvyknete, pretože ona je strašne milá a nemá psí dých. Ale tá bradavica je tam stále, ale vy si na to zvyknete časom, takže toto je taká pekná v tvári ženská s bradavicou jednou, ale s odporným telom. No co a... si myslíš o druhý, ktorá bola umytá, že jo, má, rozhodne na ní bolo víc koz. Víc kozokoní? Kozokoní. Tak ako, tým, že tu nie je kľúčka, kurva. Průměrný občan Floridy. Ty kokos, som sa zasekol. Tým, že tu nie. Chcel som povedať, že tým, že tu nie je kľúčka, musíte nastupovať do auta oknom, ale je to úplne v pohode, ako vidíte. Rozdiel je v tom, že vzadu nemáte kľúčku tiež, ale... takže by sa teoreticky dalo duchovne toto auto považovať za kúpe. Je tomu tak? To je pravda. To je pravda, ale tady využiješ své šikovné prsty, protože když ho zasuneš dovnitř, trošku popátráš... A najdeš bod G, tak to je auto pre romantíkov. Dostáváme sa ku kufru, ktorý má samozrejme elektronické otváranie a nájdete v ňom všetko, čo potrebujete na unášanie ľudí. Pár káblov, ktorými ich viete zviazať,
Servírovací tác. Servírovací tác, na kterých víte navnadit. Kamo, ale má to aj zosik. No, tak a pojď se na ten basák, tam chce se nechce. Samozřejmě, že ty hajzly mi to dávají až teraz, po tom, čo jsem už se celý osral. Je tam je basák a tady je druhý. Já tady zesík, pardon. Zesík a basák. Zesík dali na taký okruhlý tanier. To je onen DJ Lucky Boy Starter Pack. To není moje auto, vole, já tam mám plynovou bombu. Neverte nikomu z týchto ľudí, čo vidíte na kamere, iba mne. Mne a nikomu inému, iba mne. Pretože ja som kresťan. A musím povedať teraz úplne úprimne, bez srandy. Strašne sa mi páči, že to má tieto čalunené látkové sedačky. Aj ten poťah, neviem ako sa volá, určite niektorí z vás budú presne vedieť, ako sa v BMW volá tento poťah. Ale ja žijem v Amerike. A proste tam som asi nikdy v živote nevidel E46 s látkovým interiérom alebo polokoženým, lebo všetko je stále kožené. A toto sa mi naozaj páči. Chladnička? Skivák! Bak na lyže. Máte vyklopnú sedačku a ďalší hajzlak. Aspoň viete, čo sa dialo v kufri. A tu máme ešte nejaký inštrument. Niečo u gynekologa, s čím sa rozťahuje nos. Dobre. Okay, jdem si na závod? Jdem si na závod. A tohle přidává koně? Vždycky čerstvý nádych chlpatých vajíčok před večerom, ráno a počas kojenia. To, čo vám dodá energiu, ostrosť a samozrejme aj výkon. Pretože kožené vône vždycky pridávajú minimálne 10 koní, takže v tomto aute, ale ty už máš kundu na palube, tie vajca patria nám. To poprosím kolegu, aby zavesil pekne na mrdia. No je to takový, ako kdy sa proste pošimráš. Je to krásne. Sa dostávame k tej vzrušujúcej časti tohto videa, lebo ideme zavodiť, tak poďme na to! Pás sme si dali, najdôležitejšia vec pre všetkých, čo sa pozerajú na toto, vždycky pás. Ak by ste chceli vedieť, čo je toto za zvuk, tak to sú cúvacie senzory. Mohol si to mať až na 4 vytočené pri štarte a mohol si to poobmedzovať vytočiť. Si radil niekde v 5,5. Ale tak tým, že on má spojku odflaknutú, to je v pohode. Práve, tak vedú. Jemu podľa toho zvuku neverím, že mu to ide na všetky valce. Nejde, nejde. Jemu to my sme sa snažili žehnať jeho motoru a nešlo to. On má odpláchnutú spojku. Maličko! Maličko chybělo! Mohl jsem vás najebat, ale nechtěl jsem. Byt ale to seš! Tady smrdí spojka jak svině. Hrozně. Ale já jsem vás kouřející spojkou, kámo. To je, já to považujem za strašný fail pre nás. Lebo to je hemi, to připíná válce. Tlak, pneumatika. Co máš s tou klikou, Honzi? Aha, můžeš se podívat na sebe. Druhý díl a už jsme v demolici. Jasně kožený člověk versus Lucky Boy. No. Jelený. Dáme ešte raz. Co ti je? Alebo ja som mal veľa wheel spin. Jo. Ja som nečekal. Vymeníme strany. Ty si mal lepšiu stranu. Mám jump to start. Spojka. Úplně v piči. Jo. Dobré. To bylo, oh, teď mi to rozsumalo do piči. Ty fuj. Problém s tím. Fuj. No, spojka už odchádza. Hej, moje už je v p***i. Tak však dáme ještě raz bez spojek. Ale aha, aha. Hej. Dobrý. Vyráváme. To už je cíl, tady byl cíl.
Teď jsme startovali tak, jako startuješ ty normálně. Určitě. Ty drapáku, more. Tak jsme vyhráli, vole! To je bakov! Vyberete nějaké liberecké drogy, pardubické, vole? Tak my jsme boli v cíli první, číslo jedna, číslo dva, my můžeme ďalej pokračovat v boji. Toto šunka nie. Takže jasně, kdo vyhrál. Už ne! Jde skladit olej. To bude skladit tak, že pojede přes... Bude kopat spojku teď přes... Au, vletěl mi do ramena kamera. Jak se to mohlo zvrhnout? Dobré auto! Jak se to mohlo zvrhnout tak moc? Už v druhém díle. Jak se to prostě stalo? Už v druhém díle se to takhle zvrhlo. Ako budu vyzerat ty další díly bez koženého Archeopteryxa? Ty idiote, ty mi to, děj se, tam jezdí teďka takový bimbík, vole. Jaký bimbík? No dívej se, to je ten tvůj, vole. Jaký bimbík? Počítaj. Oj, co to bylo? Hej, já jsem žil v tom. Žil v tom, je tahle série, bude, vole, ne vrak, vole, vrak projekt, chápeš? Já jsem chtěl ty auta jakoby trošku, jako udělat. Jo, ty vole, super, díky, vole. A jak to teďka budu zavírat? Normálně, se musíš vynajíst. Tam flašku. No. Byl to skvělý záživný díl, plný zvířat, výletu do zoologické zahrady. Kupte si merch. Najlepší merch na planetě Zem, kožený merch. Takže tak. Zdar. Kokotům zdar, zdar! Dali!